Čau to lidi, vítám vás zda všude, dneska se tady s dědou. Ahoj lidi, ahoj všichni. A děláme kolo štěstí. Je strašně si přijel, abych dal PowerPoint, protože tam můžeme dát obrázek, tak proto jsem to tady, kolikrát jsem to tady dal? Čtyřikrát, no tak. A mám tam ještě Excel a Word, tak jdeme na to. Téma je hra s mým dědou, takže by to mělo být úplně v pohodě. Je to PowerPoint, dědo! Tak. Tak, jdeme na dědu v počítač a tam si to všechno řekneme. Ne, ne. Co je s tím dědou? Ne. Dědo, co se děje? Nefunguje ti počítač? No, že ti to nejde přetáhnout toho PowerPointu? Počítač nefunguje, ale nejde to přetáhnout. Tak naschledanou. Takže lidi, teď vám tady dávám kameru, ať to jde nějak vidět, nebo to uděláme takhle. Jo, tak to bude asi nejlepší. Takže teďka budete asi půl hodinu, jak se budeme snažit to dát do PowerPointu. Takže, jdeme na to. Jdeme na to vůbec ne. Jak to bude zde? Tak to prostě vytiskli. Tak to prostě vytiskli. Ne, takže... kde je to na ten tisk? Že to musíme... Já zapnu tiskárnu. Jsem mi zapnul a já mám tam papír. Kde je tam papír, jedo? Se to tiskne! Doufám. Nechej to, už se tiskne. Co je? Už. Tak co lidi, je to tam! Lidi, je to tam! Takže ukáž, dělal finální výsledek. Tak, takhle to vypadá. Takže tohle si někde vystavíme, takže pokud jsem ještě video líbili, já jsem čekal, nevím, že další videa, zatím čau, takže to kolo štěstí jsme dělali úplně zbytečně. Mohli jsme to takhle jenom vytisknout, normálně jsme to mohli jenom takhle vytisknout. No. Tak čau. Ahoj, lidi, ahoj všichni.